Každoročně usednou do školních lavic tisíce prvňáčků. Pro jejich rodiče to vůbec není jednoduché vybrat tu správnou školu. Jedni chtějí sportovní zaměření, druhý třeba jazykové. Já vám právě dnes nabídnu jednu základní školu v Mostě, která nabízí obojí. Sedmá základní škola v Mostě sídlí v ulici Jakuba Arbese. Najdete v ní 25 tříd, z toho 23 s interaktivními tabulemi. Dále dvě učebny počítačové i počítačové informační centrum, které žáci využívají k přípravě na vyučování a k rozšiřování vědomostí. Škola klade důraz také na výuku angličtiny. A to mě příjemně překvapilo, že děti v první třídě už tak pěkně plynule anglicky počítají. To asi nebývá zvykem. Normálně to není, ale u nás ve škole ano, protože u nás výuka anglického jazyka začíná už od první třídy. Na běžných školách se vyučuje povinně jazyk anglický od třetích tříd, u nás tedy od prvních tříd. Ale protože těch hodin prvňáci nemůžou mít tolik, tak jsme výuku angličtiny přizpůsobili tak, že učíme v anglickém jazyce i jiné předměty. Pro nás si myslím bylo nejjednodušší využít hodiny matematiky, kde vyučujeme metodou CLIL. Matematika je pro děti příjemná v tom smyslu, že umí už počítat děti do 10 běžně v angličtině. Nedělám to žádný problémy, paní učitelka dává jednoduché povely, takže oni té výuce v té matematice všemu rozumí. Takže my máme radost, že těch hodin angličtiny není jenom jedna v týdnu, ale jich mnohem více. A ještě je takové plus u nás ve škole, že právě na tyto hodiny matematiky je půlíme. Takže běžně to, co je v hodinách angličtiny, že maximálně můžete mít ve třídě 24 dětí, tak my to děláme i v těchto hodinách matematiky, kde jich máme maximálně 15, což je velký plus. Pohybově nadané děti můžou už od první třídy vybírat z řady sportovních aktivit. K velmi vyhledávaným patří házená, tedy sport číslo jedna v Mostě. Tréninky probíhají v mostecké sportovní hale na palubovce Černých andělů pod vedením profesionálních trenérů. Tak Míšo, jak často trénujete v rámci vyučování házenou? Halu naštěvujeme s každým ročníkem jednoukrát týdně. Dojíždíme sem vždycky po vyučování autobusem. Ale na sedmé základní škole to není jenom o házené. No to určitě ne. Naše škola je velmi akční v tomto odvětví. Chodíme s dětmi bruslit, chodíme plavat, děti chodí na býbol, ale samozřejmě musím vyzdvihnout házenou, protože děti chodí nejvíce na sportovní hry. Letos jich tu máme 150 přihlášených dětí. Sedmá základní škola v Mostě má bohaté zkušenosti se zařazením žáků se speciálními zdravotními potřebami do běžného prostředí školy. V případě, že to situace vyžaduje, je škola schopná zajistit i asistenta pedagoga. V jakých dalších případech může škola zajistit asistenta pedagoga? Asistenta pedagoga můžu získat jedině na základě doporučení pedagogicko-psychologické poradny. Bez toho nemůžu pro dítě toho asistenta pedagoga vůbec dostat. Jedná se o děti, které mají výchovné problémy, vzdělávací problémy, mají problémy v českém jazyce, v matematice nebo i v jiných předmětech. My jako škola doporučíme žáka do poradny, ty nám dají vyšetření a já pak získám pro ně asistenta pedagoga. Můžu získat pedagoga nejen pro tyto děti, ale i pro děti, které jsou zdravotně postižené. Jestliže mají nějaký handicap, tak já, jelikož tady máme ve škole bezbariérový přístup, tak tyto děti můžou k nám chodit do školy. Součástí sedmé základní školy v Mostě je samozřejmě jídelna a možnost umístění dětí do školní družiny. Ta je podle věku rozdělena do jednotlivých barev. Školní družina je v provozu až do 16 hodin a 30 minut. Co tady s dětma děláte? My si hrajeme, po obědě máme odpočinkovou činnost. Děti si kreslí, staví ze stavebnic a v průběhu toho odpoledne do půl druhý odcházejí domů po obědě. Potom máme plánovanou činnost a to máme vždycky vylepeno v notýsku, co máme na který den připraveno, chodíme ven, děláme různé soutěže, v tělocvičně soutěžíme, slavíme i narozeniny, nebo chodíme do arény, do knihovny, na reslu hrajeme minigolf a tak různě podle počasí. Na hřišti soutěžíme, jezdíme na koloběžkách a na
hrajeme různé míčové hry. No a potom po třetí hodině zase chodí rodiče se děti vyzvedávat a do půl pátý děti zase průběžně odcházejí domů. Tak tady se děti určitě nenudí. Pro své žáky škola pravidelně pořádá dětský prázdninový tábor, zahraniční i poznávací zájezdy, oblíbené lyžařské, cykloturistické i plavecké kurzy a tradiční je také škola v přírodě ve Sklárně u Žihle. A žákům, kteří se rozhodují o své budoucnosti, nabízí také pomoc při výběru střední školy. Jak tato spolupráce probíhá v praxi? Zástupci středních škol přicházejí na naši školu přímo do tříd a podávají žákům informace o studiu, o oborech, které nabízejí, ať už to jsou studijní nebo učební obory. A potom některé střední školy pořádají, kromě dnů otevřených dveří, i další akce, aby se děti seznámily, jaké prostředí tam je, co ta škola nabízí. A je to například na střední zdravotnické škole Den zdraví, nebo například na obchodní akademii fiktivní firmy. V rámci podpory technických oborů, třeba dílny na střední průmyslové škole v Mostě nebo dílny na střední technické škole ve Velebudicích. Ale to není asi zdaleka všechno. Určitě ne. Střední školy nám také nabízejí exkurze. Tady bych například jmenovala střední odbornou školu Hamro u Litvínova nebo Educhem, který zábavnou formou přibližuje dětem chemii a své učební obory, které tam jsou. Čeho si nejvíce ceníme, je, že se nám daří zapojovat do volby povolání i rodiče, kteří nám zajišťují exkurze buď ve vlastních firmách, anebo v nějakých továrnách. Tolik tedy 7. základní škola v Mostě a bližší informace hledejte na stránkách školy.